nakonečně volený život. Máte za sebou Kaň, kde jste nejdřív poměrně jasně prohrávali, nakonec jste se rovnali a šáhli jste i v závěru poboru, takže teďka asi určitě zklamání. Vláda. No tak zklamání určitě je z naší strany. My jsme nezačali úplně dobře, asi jsme byli unavení z té cesty a nevím, škoda no, bylo to 5-1, nakonec jsme vyrovnali a škoda no. S čím jste do Plzně jeli? Byli jste nějak připraveni na to, co hraje Plzeň, nebo jste chtěli hrát jenom vyloženě svoji hru? Tak jsme se měli s velkým respektem do Plzně a chtěli jsme udělat nějaký ty body, to se teď nepodařilo, tak doufám, že zítra.